Tak, druhá část začíná kapitolou 2. Audioforma, odkaz na rozhovor. Tam najdete záznam toho, o čem se tady vlastně bavím. A pokud se chcete trápit, tak celá ta sranda má asi přes 3 hodiny a můžete ji najít zde. Buď jako rozhovor s anarchokapitalistou Urzou a socialistou Martinem Luxem, odkaz na YouTube, anebo na Jiří Vesvy, Martin Lux a Urza o různých tématech. Čtěte popisek. Zase YouTube. Ono není ani tak zajímavé, co tam říkám já, ale spíš protistrana. Řešili byste návrhy nebo řešení v diskuzi třeba jinak? Je tam něco vysloveně špatně nebo naopak? Dokázali byste obhájit svoji ideální společnost? V podstatě to ani nemusíte poslouchat, protože v mém podání je to stejně nuda, na entou a samé chyby. Ale co jsem si z toho odnesl já, jsem se pokusil rozebrat v této mega esej. Obsah rozhovoru. No, kromě odboček se v něm probíhalo přibližně následující. Za první části Martin dostává na frak ohledně ekonomické kalkulace a penězům, což je od 26. minuty. Následuje automatizace a lidská práce od 39. minuty, pak realističnost jejího nasazení dnes a budoucnosti, což je až kolem hodiny a 7. minuty, pak sobeckost hodina a 48. minuta, pak pochopení, názor a dobrovolnost hodina 55 a 46 vteřin. Pak je efektivita, informace 2 hodiny 17 minut 45 vteřin a pak je už mimo téma logika versus emoce, komunikace a umělá inteligence, což je 2 hodiny 20. Mimochodem, tato část byla asi nejzajímavější. A pak jsou možné scénáře, až lidská práce nebude potřeba, což jsou 3 hodiny 7 minut a 15 vteřin. No, kapitola 3. Analýza, sebereflexy, oponování a zamyšlení. Na čem jsme se shodli? Aspoň teda podle mě. V zásadě jsme se myslím shodli, že společnost, kde za lidi budou pracovat stroje, je možná. Což není tak samozřejmé ani u některých utopistů, totiž paradoxně. Jen jsme se neshodli, kdy bude reálná a jak z takového pohledu řešit dnešní situaci. Což zase na druhou stranu chápu, ono z pohledu kapitalismu, to vypadá fakticky jak socialismus, což byl samozřejmě důvod, proč jsem se tam stavil do role socialisty. Byť si nejsem teda jistý, jestli vůbec jsem socialista, ale to je teďka i vedlejší. V podstatě zde i zazněla informace, že přerozdělení bohatství nebo potravin a tak dále, pokud je dobrovolné, tedy není diktované například výběrem daní skrze stát, není v rozporu s anarchokapitalismem, čili to byl asi celou dobu to, co jsem nechápal. Přerozdělení a nepodmíněný příjem. OK, já třeba nemusím mít třeba dobrou představu o tom, jak je daleko automatizace, ale co takový Elon Musk? Mám tu odkaz na Rocket 24, Musk, peníze pro všechny, automatizace a garantovaný příjem. A pak www.info.cz, reportáž, peníze zdarma a pro všechny, lék na robotizaci, nás může přijít draho. Byť samozřejmě není záruka, že se taky neplete, ale přeci jen, je u něj větší záruka, že by mohl vědět, o čem mluví. A nebo mají pravdu ti lidé, co ve Švýcarsku demokraticky toto odmítli. Zde totiž v podstatě stojí dvě metody proti sobě. Buď demokracie, anebo trh kapitalista znalec, dejme tomu. Byť jeho Tesla je docela teďka ve ztrátě, no. Ale podezřel až moc dlouhou dobu. Jeden z nich se tady logicky může plést, pokud není momentálně ještě nějaká třetí možnost, která mi nenapadá. Zajímavá je otázka, kdo to zaplatí. Pokud jsou dnes lidé ochotní trpět, že jim stát vybírá peníze na daních, kolik procent z toho tvoří náklady na jeho provoz? Pokud by neexistoval stát a jeho mašinérie, nezbyly by peníze navíc. No, to jsem hledal a našel jsem si, nevím teda, jak moc je to pravdivý zdroj, je to na www.podnikatel.cz, včera má nejnižší provozní náklady na státní správu. 3,3% z HDP, což je 4745 miliard, jen celých 2000 korun na hlavu a rok, čili relativně nic moc. Aby to stačilo pro běžného člověka dnes, museli bychom buď 100x zvednout produkci HDP, anebo 100x snížit cenu daného zboží. Ono reálnější je spíš to druhé. Otázka je, jak dlouho to potrvá. Pak by to v podstatě záleželo jen na ochotě vlastníků kapitálu a zbytku pracujících, zda by to dovolili či ne. Lépe řečeno, zda by se na tom dohodli. Otázka na chudinu, nebo nezaměstnané, by pak zase byla, zda by to trpěla nebo ne. Jinými slovy, jestli by
překousla svoji závist, že někdo by měl víc než oni, byť by třeba oni nemuseli pracovat a on by pracoval. A ekonomická kalkulace se ptá, je levnější chudé živit, anebo s nimi bojovat, eliminovat je. Tady by už skutečně platilo, že trh by se sám snažil nějak vybalancovat. To je, aby chudí nepředstavovali takový problém a aby to ty ostatní tolik nestálo. Což také trochu závisí na chudých. Pokud budou mít přemrštěné požadavky, celý systém mohou položit, anebo bude fakt levnější se nás zbavit. Mimochodem na tom selhal docela komunismus, protože ten předpokládal, že lidi nebudou až tak hamižní svině, že jo? Charita od bohatých jako výpalné. No, ke konci videa jsme asi nechtěně omylem, ale přeci jen trochu našli řešení i v rámci ANCAPu, a to ve formě sociálních programů od vlastníků výrobních prostředků, anebo vlastně od vlastníků kapitálu obecně. Protože i člověk, který nemá továrnu, ale zbývá mu trošku peněz, může hypoteticky živit někoho jiného, buď to svého příbuzného, nebo nějakého důchodce, nebo vůbec třeba děti v Africe, že jo, to je jedno. Nejen, že vlastně pro automatizaci, nebo neúplnou, nepotřebujeme žádnou vyspělou AI, ale ani bychom nemuseli čekat na 100% automatizaci, nebo na úfony. Nehledě na to, že jsem se také pletl, co vlastně AI vůbec dělá. Mám tu odkaz na co je a co není umělá inteligence, povídání z auta číslo 151, odkaz na YouTube. V momentě, kdyby byla většina lidí bez práce, ať už se tomu dostaneme tak či onak, by zkrátka výrobci mohli toho, čeho mají dost, dávat chudým jako přebytky, odpad, chcete-li. Dnes tak to můžete dostat nejen od bohatých třeba postel za odvoz, jídlo zdarma z restaurace, která ho vyhazuje, ale třeba taky starší, ale funkční prostě mobil, že jo. A nebo by to mohlo fungovat taky na principu zákazníků, který by si řekli, dává vaše firma peníze chudým, nebo vysazuje vaše firma stromy? Ne? Tak já si půjdu televizi koupit někam jinam. Tam jde pak jenom o to, jak moc jsme my ochotní se prodat někomu jinému, že jo. Jsme ochotní si koupit o 10% levnější televizi a pak zaplatit třeba 15% navíc ve zvýšených životních nákladech, protože její výrobce sviní životní prostředí, takže se zdražuje třeba voda, jídlo a tak dále. Nebo máme ještě horší zdraví, takže si musíme platit víc léků. Postupný přerod, co se zachová a co změní. Ostatně ani od ANCAPu se nečeká, že by se zavedlo ze den na den, čili otázka do pranice. Pokud toto není problém u ANCAPu, proč by to mělo být problém u socialismu? A ne jinými slovy, pokud se předpokládá, že ANCAP se zavede v ideálním případě třeba za 100 až 300 let, proč je takový problém předpokládat, že co socialismus, který závisí na automatizaci, která se zavede za 50 až 150 let, je utopie? Já nejsem si jistý, který z těchto dvou systémů je z tohohle časového ohledu víc utopistický. Protože postupně ubírat státu moc, ale zároveň s tím, jak bude postupovat automatizace, ubírat lidem povinnost pracovat a přitom jim zvyšovat základní příděl nepodmíněných zdrojů. Co to je? Socialismus? Nebo ANCAP? Nebo něco úplně jiného? Mimochodem, kdo nese větší vinu? Ten, kdo někomu řekne, skoč z mostu, anebo ten, kdo to bez nějakého dalšího přemýšlení udělá? Není i to jedna z definic moci? Nevzdělanost těch, kterým je poroučeno, protože jakmile by si nikdo poroučet nedal, přímá moc vůči ním zaniká. Můžeme se tady bavit o nepřímé moci, protože Žida nezastřelil Hitler, ale nějaký SSák. Ale kolik už takových zideologizovaných lidí bylo vytvořeno? Změnilo by odstraněný Hitlera něco? Co pak opravdu celé Německo bojovalo až dokonce jen proto, že byl naživu nějaký Hitler, v té době už v podstatě nemyslící lidská troska? Na jakém principu ale funguje stát? Pokud se my bavíme o tom, že je utopie, když automatizace bude za 100 let, čem se to liší od utopie v úzovkách, kde budou lidé co nejvíc svobodní bez státu, což nastane dost možná taky až za 100 let při současné v úzovkách uvědoměnosti lidí. Protože když řekneme, že komunismus je blbost, protože vyžaduje hodného nového člověka, tak ono v podstatě můžete říct, že i ANCAP je v podstatě v úzovkách blbost, protože byť samozřejmě funguje na přirozenějších principech, pokud by dneska ze dne na den začal ANCAP, tak dobrá půlka planety bude v pytli, protože nebudou vědět, co mají dělat, udělají nějakou hovadinu
budou nešťastný a pak si zase zvolají nějakého Hitlera, který celý ANKAP pošle do prčic. A bude na tom možná ještě zase hůř. To je můj problém, jo, s tímhletím vším. Asi tak. Komu by totiž stačilo, že bude v úzovkách na sociálních dávkách, nebo to můžeme říkat úplně jinak, to je jedno. Jistě by to uklidnilo sociální situaci, případné nepokoje. Těm, co by to nestačilo, a automatizace by na to zatím taky nestačila, by nezbylo, než u těch bohatých, myslím tím vlastníci kapitálu, pracovat. A pochopitelně by byly odměněni vyšším standardem. Tohle je dost častá chyba komunismu, který sice se jakoby snaží dát nějakou rovnoprávnost, ale zakazuje lidem, aby se měli líp. Jo? To je chyba, kterou tam vidím. Protože pokud by komunismus se snažil jenom nakrmit v vozovkách chudí lidi, ale zároveň by nebránil těm schopnějším, aby se měli líp, tak by fungoval, řekněme, o něco líp, než co se nám povedlo doteď. Ono totiž ne každý by z Československé socialistické republiky utek na západ, i kdyby byly otevřené hranice. Třeba moje prarodiče se tady měli docela dobře a to ani nebyli ve straně. Hod tohle bylo tím, že drželi hubu a krok, no, což taky není nic chvályhodného. A co třeba paralelní ekonomiky? Je otázka, jestli by chudí získali něco navíc, že by obchodovali sami mezi sebou s tím, čeho by byl nadbytek, protože by ti bohatší měli stroje, že jo, takže by ty chudí nepotřebovali na práci, takže by s nima nemuseli obchodovat. Ano, totiž spíš by ti chudí obchodovali jen s tím, čeho by bylo málo. Ono dnes se také, teda zatím, moc neobchoduje se vzduchem jako takovým, v globálu, nemyslím tím ty balený plechovky. Na druhou stranu by se mohli věnovat jiným činnostem, které prakticky moc zdrojů nestojí. Je to jako, když hrajete nějakou online multiplayer hru. Chodíte na questy, budujete, malujete, ale ve skutečnosti nic hmotného nevzniká. Takže to ani nic nestojí, když teda nepočítáme tu elektřinu. A té, myslím, snad nemáme takový nedostatek. Ani dneska, natož za 50 let třeba. Otázka je, proč by to bohatí dělali? A já nevím, zkuste se jich třeba zeptat. A odkazy na českou Wikipedii Bill Gates, nadace Billa a Melindy Gatesových. A můžeme pak přemýšlet, jestli v době, kdy bude pokročilejší automatizace, nebude pro vlastníky těchto závodů efektivnější rozdávat chudým už přímo jídlo nebo léky, než peníze, protože může být za prvé těžší ty peníze vydělat, protože nemusí být už tolik zákazníků, protože nebudou mít třeba práci, aby si mohli ty peníze vydělat, a za druhé nebudete závislí na jiném výrobci. Pokud Bill Gates daruje milion na vakcínu, ale výrobce mezi tím tu levnou přestane vyrábět, protože se mu nevyplatí a nabídne jinou, která je dvakrát dražší, co se teďka nedávno stalo, je efektivita za stejné peníze už jen 50%, takže se Billovi může vyplatit vyrábět vše potřebné v jednom závodu sám. Je ANKAP s kladnými právy vlastně v úzovkách socialismus? Jak tam zaznělo, mé názory vlastně spadají do tzv. Pozitivních práv ANKAPu. Mám ten odkaz na ANKAP URZA Index a je to IT číslo 9. A nebo na českou Wikipedii anarchokapitalismus koncepce přirozeného práva, svobody a rovnosti. Čili v tomto bychom mohli být nejspíš konečně v rozporu a je škoda, že jsme toto téma nerozvíjeli víc. Mohli bychom tedy definovat v úzovkách socialismus jako ANKAP s výhradně pozitivními právy. Jedině asi hodně krkolomně. Mám tu odkaz na českou Wikipedii socialismus a anarchismus. Otázka je, komu by to vadilo víc, jestli socialistům nebo kapitalistům. Problém není trh. V zásadě hlavní problém není tedy sám trh, ale chování lidí v něm, tedy zákazníků, což byla jedna z možností, se kterou si již delší dobu také hrají. A to je také důvod, proč dávám v úzovkách přednost před nějakému socialismu, než před ANKAPem. Samozřejmě ideální by byla nějaká fúze. V obou případech, aby zmizel stát. Jinými slovy, pokud budeme oceňovat ty firmy, případně jdeme tomu ještě ten stát, pokud ještě bude, které z našeho pohledu jinak hospodaří například neekologicky, nebo se o nás jinak nestarají, není problém v trhu, vlastně ani v tom státu, ale v nás, protože máme možnost toto chování zastavit mnoha způsoby. Buď pasivně, teda nekupovat to, anebo aktivně, vydělat na alternativně, jinými slovy, dát vydělat někomu jinému. Což mne ale bohužel stále nedokáže zbavit obav z nevzdělaného lidstva a z neexistence větší prevence. Tohle nemusí být nutně nepřekonatelný problém a může zase jen souviset s mým současným chápaním ANKAPu.
A automatizace, že není zisková, jinými slovy, kdyby byla, proč by se dávno nezavedla? Takže otázka také je, jak v dnešním systému vydělat například na vybudování 100% automatizace. Ta totiž nejprve vyžaduje ne zrovna malou investici. A aby to mělo smysl, musí být i cena takových výrobků následně nízká, aby přilákala velký trh. A i kdyby nebyla, bude-li to tak rentabilní trh, chytne se toho víc lidí a brzy bude. Vrátí se pak taková investice? Či spíš lepší otázka zní, nebude se pak lidem žít lépe, nebo lépe řečeno levněji? No totiž sehnat investici není takový problém. Stačí svůj nápad předat někomu, kdo daný kapitál má, ale ten musí vědět, že je o službu zájem. Co ale ukazují běžní lidé? Takový svět je z nějakého důvodu nezajímá, anebo jsou dokonce proti němu. Těžko po někomu můžete chtít, aby investoval do automatizace, když pak lidé půjdou s pláčem za státem, aby ho donutil je zpátky přijmout, aby měli práci, čímž on utrpí ztrátu. A nebo aby naspal dotace do jiného odvětví, kde automatizace není, čímž ho zvýhodní proti té automatizaci. Svoboda a volný trh. V podstatě se shodneme na svobodě, na volném trhu a vlastně i na tom, že není v rozporu s ANCAPem, když se lidé během jeho postupného zavádění shodnou na tom, že určité věci si ponechají ve společném vlastnictví, což s přimouřenýma očima můžeme říct, že stát, dejme tomu, je. Blbej, ale je. Kde bude míra, co je ještě společné vlastnictví a co ne? Různé státy nebo skupiny lidí to zkusí různě a ukáže se, kdy to bude fungovat a kdy ne. Je tu samozřejmě velké ale. To, že různé státy zkoušejí i dnes různé formy vlády a ekonomiky, nezaručuje, že se najde nejlepší výsledek. No, i když se ukázalo, že svobodnější státy mohou být lepší, stále existují diktatury. A i když je vidět, že některé státy mají lepší životní podmínky, ostatním státům se to nestále úplně daří je dohonit. Domnívám se, že to může být znemožněno pohybem osob. Do lepšího, což dává smysl, že jo? Proč se dělit? A nebo pohybem know-how do horšího. A co taková privatizace školství, což je další podkapitola. Například u současného státu si to můžeme zkusit například tím, že by stát dával větší svobodu školám, co mají učit, případně jim srovnal i podmínky, co se týče, dejme tomu, dotací nebo peněz z daní. To pro případ, že by se experiment nemusel podařit, abychom měli ještě nějakou záchrannou síť. Když se ukáže, že pokud si každá škola zvolí svou metodu výuky, bude to lidmi přijato dobře, můžeme pak pokračovat třeba na státní poště a tak dále. Nebo začít státní poštu a pak teda jít na školy. I když si myslím, že školství by bylo asi důležitější. Přece jenom místo České pošty už tam máme spoustu soukromých přepravních společností. On nemusí nastat katastrofický scénář, který předpovídají odpůrci ANCAPu, že se všichni bez práva pozabijíme. A na druhou stranu, neriskoval bych tu možnost ve stylu všechno nebo nic. I takové zrušení otroctví nebo přiznání práv ženám volit mohlo být některými tehdy bráno jako riskantní. Zavádělo se to postupně a nakonec jsme se tak nějak shodli, že výsledek je lepší než předtím. Ale když se teda shodneme, proč je stále tolik socialistů? A teď bych podotknul takových, kteří to chtějí vnucovat násilím. Jen se divím, že když je tak snadné se shodnout s ankapisty, a to bez urážky, prostě mi ten pojem tak napad, na tom, že i jako socialista s nimi nejsem moc ve sporu, proč je stále tolik extrémních socialistů? Ono, vysvětlovat to můžete třeba stokrát. A tím myslím třeba i vysvětlování anarchokapitalismu, protože není důležitý, kolikrát to vy vysvětlíte, ale kolik lidí to pochopí. Takže je ale na protistraně, aby to pochopila a případně přijela. Pokud se tak nestane, a přitom je to očividně tak jednoduché, někde na trase učitel-žák bude problém. V tomto ohledu se zdá, že odpůrci ANCAPu mají o dost lepší PR, podobně jako stát. A my jim to velmi usnadňujeme. No a pak, že lidi nejsou blbí, že jo? Mluvíme v podstatě o tom samém, ale každý jinak. Až tak, že se kvůli tomu někdy i nenávidíme. A kdo z toho vlastně v uvozovkách profituje? Proč, když je to tak jednoduché, musí přijít až Urza, aby to vysvětlil? Jak funguje PR skrze běžné příznivce ANCAPu? Myslím ti, kteří vás nazvou s prostým slovem a pošlou vás do prdele. Proč je člověk na pochybách, i když si o ANCAPu přečte hodně článků. Jsou teda socialisté a anarchokapitalisté jen o tom neví?
Já přemýšlím, kolik socialistů jsou ve skutečnosti tady anarchokapitalisté, jen o tom fakticky nevědí. A přitom nenávidí ANCAP jen proto, že spolu prostě lidi nemluví. A kolik lidí z ANCAPu přitom některé socialistické myšlenky bere jako celkem dobré. Záleží však na realizaci, dobrovolnosti a tak dále. Já třeba znám i pár komunistů, kterým ANCAP přijde jako zajímavá myšlenka, ale i pár takových, u kterých nevíte, jestli se už nebavíte s nacisty. Nebo může jít o nějakou touhu být jedinečný, mít svou odlišnou pravdu. A ideálně ještě, aby těch nosičů pravdy byla menšina, aby si mohli říkat, jo, ostatní jsou idioti a my jsme ti lepší, my jsme prozřeli. Přitom, kolikrát mluvíme o tom samém? To už je skoro jako náboženství. Nebo je to o nějakém pocitu vítězství? Ale nad kým? Systém tu stále zůstává víceméně nezměněn. Porazil jste tady konkurenční v úzovkách ideologii, anebo jen znalosti a vyjadřovací schopnosti řečníka, protože to druhé nic nedokazuje. Na světě je určitě hodně lidí méně schopných v určité věci než vy. No a co? Navíc je to nebezpečné. Hitler právě prorazil svými řečnickými schopnosti, nikoli v kvalitou ideologie, takže v podstatě musíte studovat všechny ideologie, nejen jejich zástupce. A proč se někdy neschodneme? To, že se neschodneme na detailech, nebo provedení, či predikcích, to je normální, ale že se neschodneme ani na věcech, které máme v podstatě společné, to už začíná připomínat válku náboženství, kdy spolu jen lidé nemluví. No tak nebudeme mít někdy pravdu. A co? Jaký je cíl? Mít pravdu nebo se mít lépe? Musí mít ekonomická kalkulace započtenou i lidskou práci? Pro ústrojů je to třeba spotřeba energie a jejich opotřebení? A potřebuje peníze? No, v dnešním světě a přechodném stádiu nejspíš tedy ano. A to nesmíme ignorovat. A v budoucnu? Pokud bude stále možný obchod, a nevidím důvod, proč by neměl být, a to ani ve světě, kde by opravdu třeba 100% věcí stroje zvládly zařídit, není proti ničemu, když se s cenou lidské práce, nebo jejím přínosem, nebo hodnocením ostatních, je asi jedno, jak to budeme nazývat, že jo, Čína má teďka ty svý kredity, že jo, ale může tam být jiný systém, že jo, přínosu, kde ostatní ohodnotějí třeba, co děláte vy, nebo třeba systém lajků na Facebooku, já nevím. Prostě nebude proti ničemu, když se s tím bude stále kalkulovat. I kdyby ve většině případů byla prostě nula, anebo moc drahá v kozovkách. Například, pokud budou dvě nemocnice chtít, aby její pacienty přišel rozveselit lidský klaun a ne robot, a bude k dispozici třeba jenom jeden, bude i tak nutné provádět ekonomickou kalkulaci. Ale tam může jít o nabídku výhod nebo jen o čas. Samozřejmě, nejvíc ideální stav je, když prostě jeden den přijde do jedné nemocnice a druhý den do druhé. Nemůže se ale zatím rozvojit, pokud by neměl v té druhé působit třeba jen jako hologram nebo jen jako videohovor. V podstatě se mi potvrdil jeden můj starší předpoklad, že se různé směry hádají zbytečně o ničem. Super, je to zřejmě pravda a už vím, že jsem to dělal taky. Zvládění detailů. Já třeba teď beru ekonomickou kalkulaci se zahrnutou prací jako celkem logický nápad. Neříkám, že bude nutná po celou dobu historie lidstva. Jo? Jednou se může ekonomická kalkulace změnit. Teď tedy buď dobrý nápad, neli nezbytnost. Protože třeba ani RBE, neboli ekonomika založená na zdrojích, by se nevybudovala ze dne na den. A aby by třeba byla část lidí ochotná pracovat jako dobrovolníci, jako dneska už lidi ochotní jsou, aby nastoupila tam, kde zatím stroje nebudou, kromě té líné části by zde byla ještě ta, která by byla ochotná pracovat pro cokoliv, jen jich za to bude brán mzdu, či lépe řečeno, bude se mít lépe dle svých potřeb a chtíčů než ti, co prostě pracovat nebudou. Pak už se už ale nemusíme hádat o realističnosti takového řešení a přitom krásně brustíme v mezích ANCAPu. A co obavy z ANCAPu? Že třeba neřeším obavy, že by si třeba velké firmy zaplatili armádu a potírali odpůrce. Neříkám, že se to třeba nemůže stát. Ono se to třeba možná už stalo. Ostatně, co jsou státy, že jo? Jsou vlastně centra moci, přes který lobbysté, který mají peníze, prosazují svý zájmy. Ale jsme zase u toho problému motivace. Proč by ty armády, co jsou zase jen lidé, měli toto dělat? Pokud jim ta většina, která bude potírána, nenabídne nic lepšího, tak se to samozřejmě klidně může stát. Ale pokud budou mít i vojáci dobrý život bez toho, proč by se vůbec namáhali a pro někoho zabíjeli? Což nás ale znovu přivádí do oné úvahy,
Jaká míra investice do sdílení, tedy zabezpečení potřeb lidí, se už vyplatí a která se ještě nevyplatí? Riskujete totiž právě třeba takový nějaký scénář, jako je válka. Nebo národní povstání. Občanská válka. Nepokoje, nevím. Všechno se vám může uškodit. A co bude stát peníze na řešení? Nebo zdroje, když nechcete tam mít peníze? No, hypotetické možnosti, jako že si nějaká korporace pak vyrobí třeba armádu robotů a začne si podmaňovat světu, sice existují, protože naše lidská blbost by tomu odpovídala, ale to závisí zase na naší motivaci. Ono se klidně může stát, že než vůbec nastoupí nějaká RBE či ANCAP, tak už během státního kapitalismu někdo s pomocí AI nebo podobných algoritmů vyrobí účinný virus, který například vyřadí energetické sítě na celém světě a lidé se ve vzniklém chaosu, když už ne pozabíjí, tak vyrabují, co se dá, a než to dáme dohromady, tak se vrátíme možná o 50 až 100 let zpátky. Kapitola číslo 4. Ekonomická kalkulace a peníze. Můj největší problém bylo, ale hlavně nesprávné využívání pojmu peníze, které nutně souvisí s ekonomickou kalkulací, které jsem, alespoň jsem si to teda myslel, měl už rozumět. Ale hlavně, že se do ní musí zahrnovat i cena práce, byť by třeba na ní okamžik byla nulová. Což můžeme brát jako velkou trhlinu. Ale co už, někdy i velkým mozkům trvalo dlouho, než přišli na chyby v teorii. Co teprve, když jste mozek blbej. Mám tu odkaz na Wikipedii českou peníze. Tady se jasně ukázalo, že i když jsem paradoxně měl potřebné znalosti z minulosti, a mimochodem jsem i viděl úzovou přednášku o ekonomické kalkulaci dřív, myslím, jenom jsem ji asi nevěnoval pozornost, lidskou práci a její ohodnocení na trhu v budoucnosti jsem tu už řešil mockrát. Pokud si na ně nedokážete vzpomenout a nepřesně uvádíte definici, budu vám naprosto k ničemu, což pak logicky dává plné právo protistrany vás kritizovat. Zapomenout uvádět klíčové detaily je často smrtící. Mám ty odkaz na www.sds, přečtěte knihy Solek 13, anebo www.bawerk.eu, ekonomie, poznámka k nemožnosti ekonomické kalkulace za socialismu. No zase otázka je, že jo, jak definujeme socialismus. Naštěstí zrovna něj před týdnem vyšlo na kanálu Svobodný přístav video, které tuto problematiku probírá, takže jsem toho rozhodně znova využil a dozdělám se. Teď mám pocit, že už jsem to někde viděl nebo četl. No právě, někde jsem to viděl, četl, ale nepamatuju si to, zapomněl jsem a tak dále. Anarchokapitalismus, ekonomická kalkulace, odkaz na YouTube. Já nerozporuji nic z toho, co tam zazní, byť bychom mohli na některá témata aplikovat i jiný pohled než třeba peníze. Tedy, co jsou to vlastně ty peníze? Podle čeho se rozhodujeme? Je anebo není třeba projev zájmu lidí o moji činnost A činnost B, ekonomická kalkulace, i kdyby mi nenabízeli peníze? A nebo dá se říct, že i zájem jsou vlastně peníze? Kdybych já nemusel řešit, kolik peněz si musím jako minimum vydělat, protože u některých činností skutečně moc nehraje roli, jestli je dělám nebo nedělám. Například pokud sedím doma a pasivně sleduji videa, anebo sedím doma, ale bavím aktivně diváky na streamu, má v podstatě stejnou spotřebu zdrojů a tedy se nerozhodují nutně jen na základě cených penězích. Je pravda, ne všechny činnosti lze dnes takto počítat, ale je zde právě onem předpoklad, že jakmile se nějaký statek bude dál vyrábět v nadbytku, jeho cena tím pádem klesá k nule a tím pádem v úzovkách vypadává fakticky z ekonomické kalkulace, protože její vliv na mé rozhodnutí je zanedbatelný. Když vím, že si danou věc budu moci dovolit, ať už budu dělat A nebo B, nerozhoduji se teď na základě tržní ceny té věci, ale mých osobních preferencí. Ano, stále jako by s touto cenou počítáte, protože jak jinak byste věděli, že je nulová. Peníze se v ekonomické kalkulaci objevují logicky, když se například budete snažit dělit svůj čas, i to je zdroj, mezi koníček, třeba nebo i poslání, a zaměstnání, protože se snažíte vyřešit své existenční, tím myslím jídlo, energie, bydlení, i v úzovkách zbytné potřeby, což je třeba auto, televize, zábava, cestování, sbírka starožitnosti a tak dále. V momentě, kdybyste ale tolik zbytných potřeb neměli, a jejich čas spolu s existenčními by nějakým mechanismem pro vás byla zajištěna, v podstatě se pak rozhodujete mezi koníčkem A a koníčkem B. Ano, stále pracujeme jakoby s penězi, byť v tomto případě víme, že jich potřebujeme nula, a tak víme, že se jimi nemusíme zabývat. Místo nich se role v úzovkách peněz ujímá kalkulace jiného zdroje. Nebo jiný zdroj, náš čas. Pochopitelně v tom případě,
že by náklady na oba koníčky byly také nulové, což u některých není až takový problém zajistit, anebo jejich náklady již mohou být v zajištěných zbytných potřebách. Pokud třeba někdo rád maluje, tak pro dnešní společnost není problém mu zajistit týdně pár pastelek a papír, anebo i kdyby třeba je nějaký starší, již nepotřebný počítač nebo tablet. Protože totiž hypoteticky je, když někomu dáme tablet, tak možná ušetříme hromadu papíru, že jo? Ekologie. Rozhodnutí je pak jen na něm. Jestli si vezme něco zadarmo, byť to třeba nemusí být to nejlepší, co splní účel, anebo bude trvat na kvalitě high-endu, ale tím pádem bude muset jít na pracovní trh a nabídnout svou práci, anebo něco jiného ke směně. No, paradoxně můžeme teda říct, že už vlastně dneska socialismus funguje. Protože vy ve spoustě případů máte možnost si říct, já se spokojím s málem, nebudu chodit do práce. A většinou to funguje. Ale bohužel ne na celé planetě. Proto máme migraci. Jako jeden z důvodů. Je to tady vlastně zájem, nebo možná i problém samotných lidí, jestli se dál chtějí účastnit závodu o peníze kvůli různým věcem, anebo jestli si spíš vyberou jistotu, kde sice nebudou mít všechno v úzovkách ze zlata, ale zároveň už kvůli tomu nebudou muset pracovat. A ruku na srdce. Většina z nás od určité úrovně zajištěnosti bude volit tuto cestu. I spousta anarchokapitalistů si myslím. Podle mě to je racionální rozhodnutí. Kdo by pracoval, když nemusí? Může se věnovat pak svým koníčkům. Byť by třeba ten koníček byla práce v zemědělství, že jo? Takoví lidé jsou pak vlastně i přínosem pro společnost, například po stránce ekologie. Protože kdo například nejezdí do práce, ale cestuje už jen vlakem po různých dovolených, i kdyby jen jako třeba tramp, nespotřebává každý den tolik ropy, a kdo nekupuje neustále nové a nové spotřební zboží, tak šetří zdroje, tedy nevytváří tolik odpadu a tak dále. Mimochodem, co jsou například fosilní paliva? Energie ze slunce, kterou rostliny ukládaly do biomasy po miliony let. A my ji teď uvolníme spálením za stovky let. Nemusíte být matematický genius, aby vám došlo, zvlášť přihlednutím k tomu, jakou v úzovkách sílu má sluníčko, tím myslím teplo UV záření, že to může být potenciální problém. Protože když uvolníte najednou velké množství energie, který se nemá kam vstřebat nebo vyzářit, tak co se stane, že jo? Když zapálíte několik ohňů na různých místech, tak to nemá takovou katastrofu, jako když na jednom místě odpalíte atomovku. Plýtvání zdroj. Co je to zisk? Co je tržní chování? Tím se můžeme dostávat k tomu, co je to plýtvání. Pokud já nějak využiju zdroje, které třeba i vlastním, je to opět moje rozhodnutí. A stejně jako dnes nemůžete ovlivnit, jak se zdroj naloží někdo cizí, kdo si je koupil, je na každém z nás, jestli někdo dané zdroje využije a přitom na nich nevydělá. Protože co je to zisk? Opět, měří se jen v penězích? Ne. A i to tam víceméně padlo. Když si nakoupím petardy a pak je odpálím, jsem peněžně ve ztrátě. Můžeme se tady spíš bavit o tom, že penězi je výhodné, či až nevyhnutelné, měřit spotřebu nedostatkových zdrojů. Například cena vzduchu je pro většinu z nás nula. Pak je to ale zase jen na nás, jestli se na trhu budeme chovat tak, že počkáme, až se z dostatkových zdrojů stanou nedostatkové a tím získají cenu. My tím v podstatě tady tratíme, protože si je budeme muset začít kupovat. A nebo zda z nedostatkových zdrojů začneme dělat dostatkové, čímž jejich cena klesá, ne-li v vozovkách zmizí. Není to tedy o nějaké v kouzovkách chiméře, tedy trhu či nějakém izmu, ale o lidech v dané ekonomice. Ruku na srdce. Pokud bychom se skutečně chovali tržně, existovaly by ještě vůbec státy. A nebo se naopak tržně chováme, protože oceňujeme službu státu, jakoliv třeba špatné, víc než svobodu. I hloupé chování je totiž stále tržní chování. ANCAP skutečně z mého pohledu nabízí lidem jen volbu a svobodu, nic víc, podobně jako já jiný pohled na způsob života. A lidé si tady zase, a s tím se prostě počítá jako s možným vývojem, zase mohou zvolit nějakou formu státu, nebo i přerozdělování, v nejhorším případě i diktaturu. V tom případě by jistý čistý volný trh vlastně nebyl udržitelný z tržního, nebo tím pádem vlastně i demokratického, čili většinového pohledu. Otázka je, jak to ověřit. Opět se nabízí teorie, nebo výpočty a odhady a praxe, pokus omyl. A ani jedno nemusí být nutně lepší nebo horší. Maximalizace zisku nebo minimalizace škod. Já se třeba ptám u toho hurikánu. Co udělali lidé na trhu v první řadě,
aby se minimalizovala šance jeho vzniku. Tím pádem by totiž vůbec nemuseli později řešit nedostatek benzínu a všechny jevy s tím spojené, třeba smrt. Opět, není to chyba trhu ani peněz, jen účastníků trhu, kteří se nechovají globálně a neplánují centrálně, či spíš koordinovaně, když to můžeme takto říct. Pak totiž není problém v tom, že se díky trhu nebudou mít úplně blbě, ale vyvstává otázka, jestli si uvědomují, že se mohli mít lépe, kdyby to nenechali takzvaně řídit skrze chaos, což je pokus a omyl. O tom celém to vlastně z mého pohledu je. Ne teprve něco zkusit a pak řešit následky, ale nejprve věci propočítat a pak je zkusit. Trvá to déle, vyžaduje to pochopitelně mnohem chytřejší lidi na trhu. Není to v podstatě o zrušení trhu nebo nějakého izmu, ale o tom, jak se lidé budou chovat. A nemůžeme dokázat, že to bude v jejich prospěch, protože ano, zatímco v jedné oblasti z toho mohou těžit, v jiných, které jim třeba zatím ani nedochází, ne protože to nejde zjistit, ale protože se nezajímali, budou ztrácet. Máme tu tedy plánování versus pokus omyl. Je to analogie toho, že neskočíte bungee jumping, tak budete věnovat delší dobu přípravě, studiu, zajištění. To samozřejmě potrvá dlouho, takže vám unikají zisky nebo zážitky, ale pokud to uděláte metodou pokus omyl a něco se náhodou stane, jistě se najde někdo, kdo vám pomůže a na tom vydělá. Čili můžete říci, že blahobyt z toho máte oba, ale pokud byste se třeba nezranil, tak váš blahobyt bude vyšší. Pak je zase otázka, jak zvýšit blahobyt toho druhého, když s ním obchodovat nebudete muset, a to by například právě šlo tím, že by stále jemu i vám byly dostupné ony zdroje, které by se jinak museli využít třeba na vaši léčbu. Toto není právě žádný rozpor mezi socialismem nebo ANCAPem, pouze v rozdílném přístupu k tomu, jak může fungovat trh. ANCAP v podstatě prosazuje vyzkoušení mnoha variant paralelně v realitě relativně rychle a nejspíš se dobere k výsledku jako mravenci, kteří si náhodně vybírají cestičky, protože ví, že pokud už něco z toho fungovat náhodou bude, je to rovnou i aplikovatelné v realitě. Mimochodem, mravenci nemusí nutně najít tu nejlepší možnou cestu, ale relativně rychle eliminují ty špatné. LBE naproti tomu prosazuje spíš obezřetnost, tedy výběr jedné či několika variant z mnoha, jejich prostudování a pak teprve aplikace do reality i s tím rizikem, že ani jedna nemusí být ta úplně správná, či spíš nejlepší. Ale měli bychom i tak eliminovat ty špatné, bez toho, aby nejdřív působili na ostatní lidi. Protože si myslím, a nemusím mít pravdu, že lidi se spíš uchýlí k násilí méně, když se nebudou mít úplně nejlíp, než když se na nich zkusí nějaký experiment a budou se mít blbě. Podle metody ANCAPu tak nějak funguje dnešní trh. Podle druhé metody se dnes například připravují nové léky. Nejprve se z mnoha variant mimo realitu otestuje pár nadějných exemplářů, které mimochodem většinou vypipnul počítač, a teprve po dalším filtru se jde zkoušet na zvířatech nebo lidech. A výsledek je někdy ten, že výsledná metoda je k ničemu a musí se začít znovu. Na druhou stranu je to lepší, než někoho zabít. Stát v podstatě kazí oba způsoby dohromady. Vybere jen jednu či dvě pokusné metody a jde je zkoušet rovnou na lidech. Pak logicky neví, i kdyby ta metoda fungovala, jestli nemůže existovat ještě nějaká lepší metoda. Otázka je, zda by bylo lepší to dělat tržně, to je tedy pustit mezi lidi všechny možné verze potenciálního léku a pak si vybrat třeba tu, která zabije nejméně lidí, nebo bude dokonce i fungovat. Je to drsně podané, ale tak to bohužel já ten rozdíl vnímám. Samozřejmě fungovalo by to tak, kdyby lidi byli plně vzdělaní a informovaní, protože by si sami zjistili, která verze toho léku jim může uškodit a zvolili by si tu, která jim uškodit může nejmíň. Jenže na to by taky museli mít čas, aby takové věci mohli studovat. Opět, já si myslím, že trh nemůže fungovat, když lidi nebudou mít všechny informace. Nebo respektive, on fungovat bude, ale někteří lidi v něm nebudou fungovat. A ty někteří lidi potom můžou zbourat i celý ten trh, že jo? Jako se to už stalo v minulosti. Protože nefunkční trh směřuje k diktatuře nebo k socialismu nebo k nacismu a podobným zvěrstvem. A u některých produktů, když už je teda na ráně, tak zrovna to třeba to zlé Monsanto, to bohužel platí doslovně. Informovanost. Objektivita versus tržní síla. Jiná věc je, jestli danou myšlenku dovedu prezentovat ústně bez přípravy. No, překvapení týdne, nedovedu. Každý na to máme svůj názor, proto máme také právo rozebírat názory jiných. A jde spíš o situaci, kdy uznáte, že na takové věci nemáte čas. Abyste se měli v první řadě ptát proč. A jestli to není k vaší škodě. Opět,
Není to v rozporu s ANCAPem. Spíš se v současném světě nabízí otázka, kterou cestu se lidé vychovaní státem zvolí spíš. Za plnou svobodu a čistokrevný ANCAP, anebo něco na způsob socialismu s kolektivním vlastnictvím, u kterého se dohodou učí ta dělící čára. Stejně jako se tak nějak, byť to drhne, dokážeme dohodnout i dnes, že třeba silnice v vozovkách patří nám všem a jsme většinově ochotní tolerovat i jejich horší stav, než abychom se jejich stavbou museli zabývat sami. Můžete namítat, že na sdílení některých věcí by se lidé shodli i v ANCAPu. A je teď celkem jedno, skrze jaký mechanismus, protože by si prostě našli ten nejefektivnější, ať už skrze peníze, v čem se pak ale liší společnost ANCAPu od státu, kromě větší míry svobody, když si stále musíme něco platit. Například, kdybych si musel platit někomu třetímu za to, že mě stínil od nabídek po telefonu. Je to takzvaná svoboda za peníze. A nebo skrze to sdílení kolektivizaci, anebo i skrze násilí, kdyby prostě někomu zakázali něco vlastnit. Je to tržní? No, pokud se 50 lidí shodne, že si zaplatí devastací krajiny, tak je také nebude zajímat, že jednomu na ní záleží. On se sice může ozvat, ale bude představovat tak malý trh, že se jim nikdo zabývat nebude. Nebude to prostě ziskové. Pokud daný člověk samozřejmě nebude sám milionář a těch 50 bude chudých. Jenže pak se nemůžeme dobrat objektivně, co je pro lidi užitečné, protože v danou chvíli rozhoduje finanční či jiný vliv a to nezaručí, že se i tak něco neudělá blbě. A bohužel, to, že je někdo bohatý, ještě neznamená, že udělá všechno dobře. A to i kdyby to získal legálně, protože my jsme lidi blbí, že jo, a klidně nasypeme peníze tam, kde nám to časem uškodí. No, kdyby totiž někdo přišel s tím, plásnu, že nám prodá televize za korunu, tak mi řekněte, kdo z nás by si ji nekoupil. No, pak bychom třeba zjistili, že při jejich výrobě zasvinil všechnu pitnou vodu v republice. No, tak jsme si pomohli, no. Ale on je bohatý a tím pádem má teďka jakoby v vozovkách vyšší vliv. Má, jeho hlas má vyšší váhu. Pak se musíme zase my spojit a proti němu nějako to vyřešit. Neříkám teď násilí, myslím tržně, ale už máme zase problém, že zase řešíme naši blbost, kterou jsme něco zvorali. Já netvrdím, že stát je záruka, že se to udělá lépe. Já v tom jen nevidím až tak zásadní rozdíl proti němu. Musíme si uvědomit, že ani státy se tady nezmotnili ze dne na den. No a český stát nevznikl ani v roce 1993, ani v roce 89, ani v roce 1914. Státy nevznikly ani zásahem UFONů, takže jsme si je v podstatě tak nějak zavedli sami. A teď se jich z nějakého důvodu nechceme jako většina vzdát. Pokud ale ANCAP tvrdí, že je to špatně, je to ekvivalent toho mého, že jsme prostě hloupí, v čem je záruka, že zrovna kapitalismus je ta část, která se měnit nemusí? Jako jasný, kapitalismus se mění už asi 300 let, že? Tak se může hlad měnit i dál. Co jsou špatně v podstatě obě části problému? Protože kdo určí, co je špatné a co dobře? No, tržní většina. Jde totiž o to, zda je lidem milejší obětovat trochu v úzovkách té svobody za vyšší pohodlí, jeden o nastavení míry, jinými slovy, budou lidé ochotní mít záporná práva, kde riskují, že je trh může poškodit, být jejich vinou, nebo spíš kladná práva, které budou něco stát, ale budou mít jistotu, že tím zase minimalizují případná rizika vůči nim. Mohly by tu být dvě paralelní ekonomiky, kdy jedna by měla kladná práva a druhá záporná? Protože by stejně nějak mezi sebou museli interagovat, že jo? Ta menšina, ať už tržní nebo demokratická, se stejně bude muset pak pohybovat jen v mantinelech, které jí většina nějak dovolí. Protože pokud by většina skutečně brala ohled na všechny menšiny i jedince, nejenže by pak demokracie a stát nikdy fungovat nemohl, ale drasticky by to omezovalo i trh. Jeden nedotknutelný vlastník by tak v pohodě mohl zablokovat například stavbu dálnice, kterou by si dohromady zaplatil další třeba milion lidí. Byl by to stejný problém jako ve státě, který by nepoužíval vyvlastnění. V obou případech by navíc asi platilo, že pokud by štval ostatní dost dlouho, někomu by na principu neagrese přestalo záležet a nechal by ho zmizet. Ostatní by se pak třeba shodli, že to sice bylo fuj, ale jakož teď maximalizovali svůj zisk, je to vlastně OK. Je to v rozporu s ANCAPem? Je. Ale ona realita nebude nikdy ideální svět. Funguje trh, anebo nefungují lidé na trhu? On totiž trh nikdy a nikoho automaticky nenechá zkrachovat, pokud dělá něco špatně. To musí právě ti jeho účastníci. A jsme zase u informovanosti. Pokud lidé nedokáží posoudit, že někdo něco dělá blbě, tak ani většinou nemusí zkrachovat. Pro ně to prostě dělá dobře. Když lidé budou považovat za dobré, že někdo bude pouštět do vzduchu bojový plyn, klidně mu za to ještě budou platit. Ostatně, že jo, je z historie
že lidi věděli, že olovo je jedovatý a stejně používali olověné trubky, protože měli pitnou vodu. No, tak, že máme sice jed, ale aspoň jsme se napili, že jo. Jsme super vlastně tím pádem. A každý vlastně mocný prvek, pokud má prostředky k udržení a získávání moci, bude používat propagaci i propagandu. Pokud můžete manipulaci lidmi něco získat, je to velká motivace s nimi manipulovat, ať už jste stát nebo firma, co chce vydělat peníze. Opět, v ideálním světě, kde by všichni využívali princip nenásilí, by to samozřejmě fungovalo jinak. Ale to už jsme zase u pohádky jménem komunismus, který vyžaduje nového člověka. Jo? Buďme realisti, lidi jsou svině. Aspoň teda v dnešní době. Ostatně, pokud bychom se bavili o státu a dotacích, tak máme právě tento problém. Lidé nedokáží posoudit toto chování jako škodlivé a tím pádem trh nechává fungovat i prodělečné záležitosti. Pravda, jakýkoliv další systém, snad kromě čisté diktatury, které by vládl nějaký osvícený bůh nebo něco, který by byl neomylný, by s tímto měl problém. To právě neřeší jen odstranění kapitalismu, jak navrhují například někteří komunisté a nic dál. Pokud lidé nemají informace nebo čas je získat, mohou se rozhodovat špatně. Ostatně už náš rozhovor to naznačil. Já jsem neměl bohaté zkušenosti z diskuzí naživo na toto téma a tak jsem byl nucen se rozhodovat okamžitě. Tedy to, co jsem udělal, řekl, sebou neslo spoustu problémů. A mimochodem i protistrana na to trošku dojela, protože neměla informace o mně, tak šla do rozhovoru a nakonec to byla její v podstatě ztráta. Času, když to řeknu takhle. Jenže to je trh, že jo? Teď si na to můžeme stěžovat, ale to pak nadáváme vlastně na trh, no. Když mám čas si to promyslet při psané formě, těch chyb není, dejme tomu, tolik. Na trhu, nebo v diskuzi, tedy lépe teoreticky uspějí ti, co o tom mají dost informací a zkušeností a mohou se fundovaně rychle rozhodnout. A hlavně mají dost dobré řečnické schopnosti, aby dokázali třeba i improvizovat a vzpomněli si na různá fakta, aby je dokázali vylovit z hlavy. K čemu to ale je, když pak výsledek systému jako celku závisí na chování většiny účastníků na trhu, která tyto informace nemá a tedy v podstatě může hypoteticky pohřbít i to, co by měl nárok na úspěch, protože by to lidem život zlepšilo. No v podstatě vlastně nejsme ve sporu. Náš rozpor tedy pak ale neleží čistě v tom, zda ANCAP ano či ne. Pak se ale ptám, existuje vůbec na světě čistokrevný socialista, který má k tomuto tématu skutečně co říci? Protože pak vlastně i při zahrnutí ekonomiky RBE, což by se dalo označit alespoň trochu za socialismus, nebo vlastně i za ANCAP s kladnými právy, můžeme stále prohlásit, že se bavíme o formě ANCAPu. Na socialismus ani komunismus tu pak nezbývá žádný prostor. Pětka, kapitola, ekonomické znalosti. No, haha. Mé ekonomické znalosti fungování jakékoliv ekonomiky, tím spíš té mimo kapitalistické, na odborné úrovni budou nejspíš vždy nízké. Což ale nenutně ne potvrzuje, že nějaký model je ne nebo funkční. I když já nemám dobré znalosti o raketách, nezačnou kvůli tomu třeba padat, že jo? Problém samozřejmě nastává, pokud se snažíte váš ideál někomu prezentovat. Nemusím mít ani podrobné znalosti o principech fyziky, nebo chemie, či biologických procesů, abych se mohl například věnovat zahradničení. Od toho tu jsou odborníci. Se stejnou logikou bychom totiž mohli běžným lidem zakázat věnovat se politice, protože jí do hloubky nerozumí a stejně nikdy nebudou. Je hloupá myšlenka nebo jen její zastánce? Vystává tady asi dost klíčová otázka, kterou si zatím nedokáže za to odpovědět. Jsou dané myšlenky, předpoklady, vadné? A nebo je jen její zastánce, tedy já, není schopen správně prezentovat a vysvětlit? V této souvislosti tedy odkazují na povolanější než jsem já a můžete sami posoudit danou problematiku. Odkaz na hledání v Google, Copiosis, ekonomika. Přechodem mezi ekonomikou současnou a cílovou, například ve formě RBE, se zabývá například onen Copiosis. Nevím, jak se to teďka čte. Nejsem schopen vysvětlit například vzorce, které používají. Stejně jako nejsem tržní ekonom v současném systému. A přesto v něm fungují nějako. Je to jen na vás. Alternativní pohled na ekonomickou kalkulaci. Z pohledu RBE. Je tu z roku 2013 Peter Joseph. Ekonomická kalkulace v ekonomice přirozených zákonů, RBE, odkaz na YouTube, má to české titulky. V té ekonomické kalkulaci, cca po první hodině ve videu, přichází nějaké příklady technologických možností, které naznačují,
že i kdybyste při jejich totálním využití nějak zařadili vodu nebo potraviny do ekonomické kalkulace, jejich cena bude stejně blízká nule. Dodané technologie postavy je věc jiná, ale i přesto se nabízí řešení. Pokud bychom my projevili ochotu, někdo by si z toho udělal biznis a vydělával by na tom alespoň podobu zavádění. Naše ochota ale očividně směřuje k vyschlým studnám, zákazům na pouštění bazénu a stoupající ceně za vodné a stočné. Udržitelná společnost v využití technologií. Nejde o maximální kapacitu, ale o její využití. Pokud by na Zemi byla voda pro 100 miliard lidí, ale využitelná část by v důsledku nasazení omezených technologií byla dostupná jen pro 1 miliardu, tak by se o ní i tak dnes 8 miliard lidí pralo a její cena by byla v průměru vysoká, bez ohledu na to, kolik vody ve skutečnosti na Zemi je a že jde ve skutečnosti vlastně o víc než dostatkový zdroj, jako například vzduch. Fore navíc v tom, že abychom zavedli tyto technologie, nepotřebujeme zatím ani nutně měnit ekonomický systém. Stačí, abychom se my, spotřebitelé, skutečně začali chovat globálně ekonomicky a požadovali efektivní řešení, a ne zastaralé metody. Protože já ekonomické kalkulaci stále ještě na 100% nerozumím. Takže tím netvrdím, že bych už ekonomické kalkulaci důkladně rozuměl. Je to vědní obor jako spousta dalších věcí a nedá se to naučit z jednoho videa. I TZM, neboli hnutí The Zeitgeist Movement, třeba v České republice, myslím, právě připravuje aplikaci pro ekonomickou kalkulaci, ale nestudoval jsem ji nějak podobně, natož abych ji chápal a dokázal vysvětlit třeba dnešnímu ekonomovi. Je tam odkaz na forum sebezdílení. Video se v první hodině a 17. minutě zaobírá i otázkou ceny v ekonomické kalkulaci, tedy něčeho, na čem jsem pohořel já. OK, mohl bych to ukopírovat a prohlásit za své, ale já třeba připouštím, že to bude fungovat v nějaké společnosti za 50, 100, nebo třeba i jdeme tomu už i za 20 a víc let. Ale co ono mezi dobí? Tam se také obejdeme bez ceny, anebo budeme prostě muset mít nějakou fúzi ANKAPu a RBE? Nebo fúze něčeho jiného? Kapitola 6. Ekonomická kalkulace z pohledu RBE. Když nebudu používat cenu v ekonomické kalkulaci, budu zakreténa v ANKAPu. Když řeknu, že je do jisté míry nutná, budu nejspíš zakreténa v RBE. Pochopitelně, oba tyto směry předpokládají jistý ideální stav. Nicméně v přechodném období ze současného systému se prostě s penězi a tím tedy i lidskou prací musí počítat, protože jsou součástí i dnešní ekonomické kalkulace. Když už jsem projel diskuzi na téma, jak porovnávat dvě věci bez peněz ceny, tak v RBE videu je toto téma zmíněno od hodiny a 36. minuty. Nemusíte to přijmout, ale je to jistě zpracováno odborněji než můj názor na stejné téma, který stále ještě plave částečně v kapitalismu. Peníze, kredity, čas, stroje, poukázky, efektivita. Peníze mohou být jednodušší způsob, jak toto dělat, ale to není vždy záruka, že to je efektivnější, tím myslím nejlepší způsob. Nejjednodušší řešení nebo vysvětlení bývá často nejlepší, ale to nemusí nutně platit v komplexním světě. Co to bude třeba v budoucím světě? Jak přežít na planetě Zemi? Třeba tím, že budete dýchat. Je to jednoduché, primitivní a funkční řešení, navíc ověřené miliony let evoluce. Snaha vymýšlet něco jiného nejspíš povede k nesmyslu. Dobře, ale bude fungovat ve vesmíru. Bez složitějšího mechanismu tam umřete a bude vám fuk, že dřív, nebo v primitivnější formě, nebo v minulosti, či v jiných podmínkách, to fungovalo dobře. Otázka k tomu to tady zní. Jestli už potřebujeme složitější systém, abychom žili dál blahobytu, anebo jestli si stále ještě vystačíme se staršími, ale ověřenými metodami. Víš třeba zemědělství. To také ještě jakž takž funguje, ale jak dlouho ještě vydrží? Myslím tím v současné formě. Nemyslím tím, že do zemědělství zahrnete vertikální farmy, protože to už je jiný level zemědělství. A jaké budou jeho náklady, tedy i cena potravin? Bude ještě použitelné, až se budou třeba střídat cykly sucha a mrazů? Na ekonomiku můžeme aplikovat stejný typ dotazů. Stejně tak se můžeme ptát, v jaké úrovni komplexnosti se ještě vyplatí jednodušší model, tedy všichni zkouší všechno, aneb jak já říkám, organizovaný chaos. A od které už bude prostě nutné zavést složitější správu. Tím nemyslím centrální plánování, že nelitujete lidem, co mají chtít. Máte to jako s firmou. Dokud je malá, vystačíte si s ústními příkazy a skladníci si mohou zásoby psát na kus futer. Zdravím Ozáka. Od určité úrovně a velikosti už ale musíte zavést inteligentní řízení skrze počítače, protože jinak by to prostě nefungovalo.
A také přeci netvrdíme, že díky tomu, že zásoby ve skladu eviduje počítač a ne lidi na kus papíru, tak jsou lidé v otroctví strojů, že? Odbočka k ANCAPu, neboli udržitelnost a trh. Od hodiny a 51. minuty se v dotazové části trochu nakousne i anarchokapitalismus. A ano, můžeme si ve své lidské namyšlenosti zavést jakýkoliv systém a prohlásit, že jsme co nejvíc svobodní, to jde, ale faktem je, že příroda, ekosystém si do své diktatury nikdy nikým kecat nenechá. A pokud se nepodřídíme, natož aby nás snad napadlo nad přírodou v úzovkách vyhrát v nějakém boji, prostě nás vyřídí jako hmyz. A k tomu dojde, pokud se prostě nebudeme chovat udržitelně. Tečka. Je pravda, že přežít se dá i za nuznějších podmínek, ale nevím, jestli to je to, co chci já. Neumřít, ale platit drahé jídlo, protože jsme ekosystém zničili při nějakých pokusech. Shodneme se, že se nebudeme spát ve 20 lidech do výtahu, kde je nosnost 5 lidí. Shodneme se, že si nenatáháme do domu všechno jen proto, že můžeme, protože by se tam už nedalo žít. Ale že bychom se nedokázali dohodnout na stejném udržitelném přístupu v jiných oblastech? Pochybuj. Můžeme se dohodnout lokálně a ty lokální celky se mohou dohodnout mezi sebou a ty větší celky se pak dohodnou zase mezi sebou a takhle se dohodne celý svět. Ale stát se to samozřejmě může. Pak prostě přijde na řadu evoluční tlak, přírodní výběr a možná i vyhynutí. A jistě vás potěší, že i to je plně slučitelné s trhem. Riskujeme, spleteme se, zkrachujeme, budeme odejděni. Dohoda, většina a menšina. Oni se nemusí dohodnout všichni. Nechtěl bych být menšinou, která by si bránila zuby nechty své právo chtít víc a víc proti většině, která by hájila opak. Protože pak můžeme mít plnou hubu nenásilí. Ale jak to asi v reálu pravděpodobně dopadne? Ta menšina bude tu většinu štvát tak dlouho, až se jí ta většina zbaví. A nějak si to pak už v historických análech zdůvodní. Nevím jak pro vás, ale i kdybych byl mezi nimi, to si raději rychle přepočítám svou ekonomickou kalkulaci a raději neumřu, i když budu mít třeba dražší brambory, to byla ta citace, či v tomto případě, zase citace, raději budu mít zadarmo méně, než riskovat držku, protože chci něco, co nechce většina. Ano, je to takzvané přízdí sráčství, ale pokud mě to objektivně vyhovuje, tak zase proč ne? Na druhou stranu. Můžeme po lidech chtít, aby byli hrdinové proti své vůli. Vemte si třeba takový příklad za nacismu. Můžeme se zlobit na někoho, kdo udal třeba žida, když jemu samotnému hrozilo vyvražení celé rodiny. Nebo v Pánovi prstenu. Můžeme se zlobit na toho hobita, který ukázal těm přízrakům, kudy se dostanou do hobitína, jenom proto, že se bál o svůj život. Pak bychom se ale měli sami spíš snažit o to, aby takové situace nenastávaly, že jo? Protože pak nebude tolik lidí, kteří budou ochotní zradit ostatní kvůli sobě. Podobnosti s ekonomickou kalkulací z ANCAPu. Zkuste zapřemýšlet o výrobě v RBE nebo TVP, což je projekt Venus, a mnohé věci z ANCAPovské přednášky o ekonomické kalkulaci vám přijdou povědomé. Třeba subjektivní potřeba neumřít. Na konci Urzula videa o ekonomické kalkulaci je zajímavá debata od hodiny 56. minuty a 30. vteřiny ohledně subjektivní potřeby jíst a pít, protože když chci umřít, tak to přeci nepotřebuji. No jo, nabízí se tady otázka, kolik procent trhu chce vlastně umřít? A proč tady tržně nepožadujeme službu, která by tyto protislužbu zajistila, protože se objektivně shodneme na tom, že máme potřebu neumřít. Protože spousta lidí umírá, i když umírat nechce, že jo? A kdo tu potřebu nemá, tak ten ztrátu už de facto neutrpí, jako mrtvý. Ve svobodném světě by měl i nárok na to, abychom mu ze světa pomohli, když by si požádal, pokud by byl přesvědčen, že se jeho problémy nedají vyřešit jinak. Ano, můžeme se subjektivně bavit o tom, co jíst je ještě potřeba a co už chtíč, ale pak bychom se nejspíš měli zabývat tím, jestli dokážeme vyrobit to, co chceme, a nebo to nedokážeme, a pak nevidím problém opět s tím, že se s tím smíříme podobně, jakože něco teďka na trhu chceme, ale nemáme na to peníze. Stále, bez ohledu na etiku, mi přijde, že opravdu sobecká společnost by se na tomto shodnout dokázala. Pokračování příště.